Dobrý den, vítám vás u tutoriálu, jak dostat 3D model z programu SEMA do VR brýlí Oculus Quest 2. Začneme tím, že si vytvoříme složku, do které budeme daný 3D model exportovat. V programu SEMA si otevřeme 3D zobrazení. V levém horním rohu v sekci Soubor si najdeme Export a klikneme na 3D Export. Najdeme si naší složku a vybereme formát DAE a zmáčkneme uložit. V tuto chvíli se nám již exportuje náš 3D objekt do naší složky. Aby 3D objekt fungoval správně, musí být ve stejné složce jako jeho textury. A tímto máme exportován 3D objekt z programu SEMA. Pro zobrazení objektu ve VR brýlích si musíme stáhnout placenou verzi aplikace SketchUp, nainstalovat si ji a zaregistrovat se. Po úspěšné registraci si vybereme vizualizaci v milimetrech. Až se nám načte vizualizace, tak v levém horním rohu v sekci Soubor klikneme na Import a najdeme si naší složku. Vybereme náš 3D objekt, který jsme před chvílí vyexportovali ze SEMy. Po načtení importu klikneme levým tlačítkem a tím vložíme naší konstrukci. Pohyb kamery do strany je jednoduchý. Stačí držet klávesu Shift, držet kolečko myši a aniž bychom pustili, hýbeme s myší. A objekt se bude hýbat podle myši. Pro chození v prostoru stačí stisknout klávesu 2TV a potom stačí levým tlačítkem hýbat s myší tam, kam se chceme vydat. Nahoru pohyb vpřed, dolů pohyb vzad. V sekci Soubor dáme uložit jako a uložíme si ho ve formátu SKP. Teď si jen zkontrolujeme náš SketchUp soubor, jestli sedí všechno tak, jak má. Pokud ano, otevřeme si internetový prohlížeč a vyhledáme si stránku app.sketchup.com/app a přihlásíme se na stejný SketchUp účet, na kterým jsme doposud pracovali. V sekci Trimble Connect klikneme na Create Project a libovolně si ho pojmenujeme. Důležité je nastavit lokalitu serveru, tudíž klikneme na Ameriku a vybereme Evropu pro plynulejší chod streamu. Klikneme na Vytvořit a otevřeme si náš projekt. V levém horním rohu dáme Přidat model, najdeme si náš SketchUp soubor a otevřeme ho. Zkontrolujeme, jestli vše sedí. Pokud vše sedí, tak máme připravený SketchUp soubor na VR prohlídku domu. Ale aby jsme si ho otevřeli na brýlích Oculus Quest 2, musíme si na nich stáhnout aplikaci SketchUp Viewer a přihlásit se na stejný účet. V dolním menu vybereme zadním tlačítkem Obchod a do vyhledávače napíšeme SketchUp Viewer. Po načtení vybereme první možnost a klikneme na Instalovat. Po instalaci dáme Spustit a přihlásíme se na stejný SketchUp účet. Zadním pravým tlačítkem si vybereme sekci Trimble Connect a otevřeme náš projekt. Po načtení na dolním menu vybereme možnost Prezentační mód, je to modré kolečko vypadající jako YouTube Music a tím se dostaneme do 3D prostoru. Poté za pomocí joysticku se můžeme buď pohybovat, anebo teleportovat v 3D prostoru. Zmáčknutím joysticku přepínáme, jestli se budeme teleportovat, anebo chodit pravým nebo levým joystickem.
A nyní si již můžete užít virtuální prohlídku domu. Poté už jen zmáčkneme tlačítko pod joystickem, aby se nám otevřelo menu. A stisknutím ukončit ukončíme program. Děkuji za pozornost.